Dnes se seznámíme se základy pletení techniky Fair Isle. Fair Isle je technika, která používá dvě barvy v jedné řadě. Klasické Fair Isle, jako třeba tady v případě čepice od Kate Davis, jsou vlastně krátké úseky. Zhruba se podíváme, že opravdu se příze přetahují přes 2 až 3 oka. Metod, jak plést Fair Isle, je spousta. Nám se osvědčilo nejlépe, když střídáme tedy dvě barvy, tak jednu přízi držet klasicky, kontinentálně, to znamená, mám ji namotanou na levém ukazováčku, a druhou přízi nahazujeme anglicky. Samozřejmě je možné a existují třeba pomůcky na držení těch dvou přízí, někdo má obě příze namotané na levém ukazováčku, ale nám se zdá nejrychlejší a nejefektivnější tato metoda. Upletla jsem si 4 oka vroubkovým vzorem a teď chci přidat novou barvu. Hladce si napíchnu oko, do kterého přidám tu barvu. Vezmu si novou barvu, taky si hezky orientuju ty příze a klubička, mám jedno na jedné straně, druhé na druhé, aby se mi to nepletlo, nesmotávalo. To pak zabírá čas a není to moc příjemná činnost rozmotávat. A nasadím si smyčku nové příze. Udělám si smyčku a navleču ji na tu pravou jehlici s tím, že dokončím pletení toho oka hladce. Tady mi vznikne a měla bych si nechat volný konec, který na závěr zapošiju, žádné uzlíky zase neděláme. A teď právě kombinujeme tu techniku. Jedno oko bílou klasicky a další oko fialovou anglicky. S tím, že někdo to anglicky pletené oko si drží, nebo tu přízi si drží na pravém ukazováčku, já používám volné zachycení, že prostě to mám volně a jenom nahazuju. Nahazuju tímto způsobem. A dokončím pletení oka hladce. A takovýmto způsobem střídám dvě barvy. Hlídám si napětí příze, abych příliš neutahovala. To pak celý vzor hodně smrští a není to tak vzhledné. Je potřeba si kontrolovat a uvolňovat, aby ty úseky z rubu byly dostatečně volné. Ne příliš stažené, ale zase ne příliš volné. Tady hlídám napětí těch přízí. Dopleteme do konce řady, abychom si také ukázali, jak se anglicky nahazuje v rubu oko obratce. Při klasickém pletení Fair Isle se nejvíce plete v lícu, ale také se můžete setkat s pletením v obratce a v rubu, takže si to ukážeme. Dopletu. Vroubkový okraj. A jsem na rubové straně. Teď si prohodím, zorientuji si zase klubička, abych to měla hezky. Teď budeme plést v rubu obratce, tedy obě příze budou před prací. A toto oko naberu zprava, jako při klasickém obratce, ale budu ho plést tou fialovou barvou. Prostřídáme si to a nahazuju z vrchu. Klasicky obrace a
toto budu plést fialovou a nahazuju anglicky tímto způsobem. Ještě jednou z vrchu a pokračuji v pletení dál.